Můj táta byl vždycky velký kritik. Nikdy moc nechválil. Podle něj má židle vypadat jako židle. Ale já chci dělat úplně obyčejné věci, takže když lidi vezmou do ruky, tak řeknou třeba... No tak vidíš. Konečně si udělal něco pořádného. Myslím, že si ho zasloužíš. Tradiční velkopopovický kozel v pořádné 1,5 litrové lahvi. Kdo umí, umí.